Takže čau lidi, moje jméno je David27 a já vás vítám u dalšího videa. Dneska tu máme další zápas za Dejvo v sezóně a dneska nás čeká Litvinov, takže bychom si mohli připsat další vítězství. Minule se nám podařilo porazit Mladou Boleslav 5-1, takže kdo neviděl zápas proti Mladé Boleslavi, tak se určitě podívejte. Jinak tabulka teda vypadá následovně, zatím jsme teda první s 9 bodama, druhý je Litvinov, v kterým dneska samozřejmě hrajem. Potom je Olomouc třetí, čtvrtý Kladno, pátá Plzeň a dál to číst nemusím, protože to vidíte. Takže dneska se pokusíme porazit Litvinov, ještě teda než začneme hrát, tak vám ukážu formace, zase jsem to pozměnil nějak tak trochu. První útok se skládá klasika, já, Frivec a zkusil jsem dát do první formace Jirku Vrchotu. Druhá formace Jirka Šibor, Maty Pastrňák, Jara Rusnák. Třetí formace Vaše Král, Ondra Sazaxu, Nikot Žirkals. Čtvrtá Papája, Michal Dynamo a Matthew Hischier. Obrana vypadá následovně, první Matuš Varga, Cyril Medvěd. Druhá Horáček, Majerčík. Třetí je Lemar Fox a Rehorčák a dneska proti Litvinovu bude chytat Eliška, protože minule chytal Fanda, takže aby se to opět prostřídalo. A jako náhradníkem je Jakub Fanda, Michálkovi jsem dal volno dneska, takže Michálek může odpočívat, někde v tribunách může koukat na tento zápas. A my teda jdeme na zápas proti Litvinovu. Jinak koukám, budeme hrát doma, čili v YouTube aréně, takže paráda, aspoň tam bude hodně lidí, hodně fanoušků, kteří podpoří Dejvov dneska. A my se teda pokusíme urvat 3 body proti Litvinovu a já věřím, že se nám to povede, protože my jsme co? My jsme Dejvov a všude nás je plno. A hlavně v YouTube aréně je nás plno, kde vás taky vítám na tomhle utkání. Máme tu státní českou hymnu a po ní následuje úvodní buly tohle utkání. Máme tady úvodní buly a nám začíná teda zápas Dejvov versus Litvinov a jdeme teda na to. Teď tady je teda hnedka na začátek zakázaný uvolnění pro nás, takže CRH hnedka stěhuje zase přes bránu našu, čili do našeho obranného pásma, ale to nevadí. Teď tam dole bylo napsané, že jsme vyhráli že máme tři výhry za sebou, což je paráda, tím pádem taky jsme první, že jo, v tabulce. A tady se bude vylučovat hnedka na začátku zápasu. A je dobrý, že to je ze strany Litvinova, takže je to Sukel, který si jde sednout na 2 minuty zasekání. A nás čeká přesilovka na začátku utkání, což je paráda, protože aspoň teďka budeme mít možnost skórovat a jít do vedení. A Litvinov taky vyhrál v prvních 3 zápasech, takže taky je na tom stejně tak, jak my. Akorát, že já mám pocit, že on tam má výhru asi v prodloužení nebo po nájezdech, tím pádem má obotný. A my teda se teďka pokusíme skórovat v přesilovce. Nechápu, že se mi to teda neukazuje dole, kolik zbývá přesilovky. Jak se, že chytá Fanda, když jsem tam dal Elišku? Pardon, já to ještě přehodím. Když jsem tam dával Elišku jako brankaře, tak jak to, že mě to... Jak to, že mě to tam hodilo Fandu? Se omlouvám, já to jenom přehodím. Já jsem to nepřehodil, jo. Jsem si myslel, že jsem to teda přehodil. No, nevadí, takže až se přeruší hra zase, tak už by tam měla být Eliška. Takže tady za tento problém se omlouvám na začátku hnedka. Ale já jsem měl pocit, že se mi tam dával, jak jsem to ukazoval, tak tam byla Eliška v bráně, tak nevím, co to dělá ta hra. A to je jedno, tak si ještě Jakub Fanda zachytá chvilu a pak už tam bude Eliška. Je, tady se teďka s pukem já, je. Střela byla zablokovaná. Musím vůbec bránu? Ne, musím, protože mě sebrali puk. A do útoku teda se žene Litvinov. Dobře, teďka tam dostal náraz od našeho hráče. A pojďme.
Jej, Ramane, to byla přihrávka zase, jak nemá být. Tím pádem opět Litvinov, Sukel. A šance Litvinova a teďka nás zachránila, myslím, tyčka Cinkla. Takže jsme teďka měli veliký štěstí a bacha, další šance a bohužel z toho je taky i vyloučení. Jak tyčka nejdřív, tak teďka vyloučení. A Frivec jde sednout na 2 minuty. Takže Frivec fauloval 2 minuty za podražení. A Luke Frivec teda už sedí na trestné lavici a teď už by tam měla být bráně Eliška. Doufám, že tam je, nevidím teďka jméno. Jo, měla by to být Eliška, takže už je to změněný teda. A my se teda budeme teďka snažit ubránit oslabení. Dobře, Eliška má první zákrok. Postřídač a dobře, teďka Horáček tam sebral přihrávku, která už by vedla ke gólu. A tady je šance a je z toho gól. Luke Frivec se vrátil z trestní lavice a hnedka skóruje. O tyčku to šlo do brány. Je to jeho druhý gol v této sezóně, takže paráda, jdeme do vedení. To byla krásná backhandová krása a první gol v tomhle utkání. Celkově jeho druhý v sezóně. Tím pádem gratuluju. A gratuluju i Lemarovi Foxovi a Tomáši Horáčkovi k asistenci a tady má Pastrňák pálí, ale Zajíček chytá. Jel střelu. Takže Litvinov má bráně Zajíčka. Zajíčka, Zajíčka. No, tak to je paráda, že vedeme 1-0 nad Litvinovem, tak to má být. A my teda se snad můžeme pokusit ještě na 2-0 dát. Teďka to byl myslím Jirka Šibor, který dorážel. A ještě teda, co jsem chtěl říct, říkal jsem to v minulém videu, kdy jsme hráli proti Mladý Boleslavi. Psali mě noví lidi, že by měli zájem hrát za Davov. A jelikož to nejde je přidat do sezóny, kterou tady mám rozehranou, tak jsem se rozhodl, že budu natáčet i samostatně jako zápasy za Davov, kde bychom hráli třeba proti NHL týmům nebo i jiným týmům. Jo, jak říká z Ligy mistrů, ze švédské ligy, můžu to klidně stříhat. Nemusí to být čistě z NHL, jakože proti NHL týmům zápasy. A tam by si tím pádem zahráli všichni, co mě psali. Bohužel teda by nehráli tady v sezóně za Davov, ale hráli by teda jenom ty samostatné zápasy za Davov. Ale pokud s tím nebudete mít problém nikdo, tak budu rád. Protože jiná možnost fakt není. Zkoušel jsem to, díval jsem se na to, jestli by to nešlo nějak, abych vás tam přidal, ale bohužel nenošel jsem k nějakému závěru, že by to šlo. Takže se moc omlouvám a jediná možnost byla to udělat takhle, takže pokud nebudete proti, tak budu rád a takhle bych to asi točil. Každopádně teď je tady další vyloučení a Matthew Hischier si dosednou na 2 minuty zasekání. To mi nějak fauluje moc. To se mě nelíbí, to nechci. Aby Litvinov stále hrál přesilovky. Aby byli neustále v oslabení. Už je myslím naše třetí vyloučení nebo druhý. No ale tady taky konec první třetiny, po které vedeme 1-0. Po gólu Lukeho Frivece. 9-2 na střeli vedeme po první třetině, což je paráda. Teď jsme přestřelili takhle k Litvinov. A nám začíná druhá perioda, do které vstupujeme ze stavu 1-0 a taky v oslabení. Už tady já s pukem. Přidávka na druhou stranu, ale než se můj spoluhráč zorientoval, tak už přišel opuk. Hráček, jsou já zase u puku. Přidávka na druhou stranu. Žírka se ještě dorážel a puk náhodně zmizel. Jsem nepochopil, kam zmizel. Protože najednou se písklo přerušení hry a puk tam nikdo nebyl. Naposled jsem ho viděl, jak jsem dorážel a pak najednou záhodně zbyl, tak nevím. Jestli se Google někam nebo to je jedno. A Matuš Varga teďka zlomil hokejku, když se pokoušel vystřelit od modré. Asi dal do toho velkou razanci, no, do ty střely. Tím pádem hokejka to nevydržela a připlá bacha, dobře Eliška teďka. Fantastickým zákrokem vyrazila puk a ještě šance a Eliška opět má zákrok. Koukám, že Matuš Varga už má hokejku, což je v pořádku a řídí se do útoku. Přihrávka na druhou stranu bohužel se nepovedla.
a u puku jsou opět hráči Litvinová, Kudrna, bývalá pražská, nebudu zprostej a bohužel taky bych byl zprostej po druhý, protože dává gol. A mě to začíná pěkně srát, protože jsme vedli 1-0, máme vyrovnáno, což se mně vůbec nelíbí, takže to musíme napravit. Teď se k tomu rysuje šance a pojďme, a je to gól. Lukáš Majerčík, je to jeho první gól v sezóně, takže gratuluju. A tady toho borce jsem dlouho neviděl na streamu ani pod videa nepíše. A Maty Pastrňák má asistenci, takže gratuluju i Matysovi. A my teda vedeme 2-1, Eliška tady má další záprav. Majerčíka jsem dlouho neviděl. A taky po hodně dlouhé době teďka se ukázal, že umí dávat góly. Takže paráda. Ale jako jinak Eliška chytá famózně. A to nemluvím jenom o tomhle zápasu teďka proti Litvinovu. A i minule, když jsme hráli ten první zápas proti Třinci, tak chytala výborně. Takže jako Eliška je dobrá, dobře, teďka další zákrok má. A takže jako velká pochvala, no. Ona mě myslím psala, že chytá i v reálu. Takže je to vidět i tady ve hře, že se jí daří. Ale jako každopádně musím pochválit tady, že jo, Jakuba Fandy a Michálka, protože ti taky chytají dobře. A tady je další šance, ale Zajíček má puk ve své moci. Takže paráda, takže se mi to zatím líbí. A doufám, že to bude takhle pokračovat. A pojďme. Lemar Fox vystřelil, ale bohužel trefil bránice hráče, přestoval Lemar Fox. Rehorčák pálí, píčka teďka zazvonila za Zajíčkem. Rehorčák opět, Lemar Fox pálí, minul bránu. Tady je Žirkal, přihrávka na druhou stranu na Ondru Sazaxu, ale to bohužel nedal. Tak to byla škoda teďka, že se to Ondrovi nepodařilo. A tady je Straka, ale Rehorčák mu se bral puk. Varga, Matuš Varga teďka s pukem, střílí. Zajíček vyráží ho střelu. Jirka Vrchota ještě. Ale přesměl puk. Hlava. Hlava stále u puku. A dobře zblokovaná střela. Tady je Medvěd Cyril. A dobře tam dostal naloženo. A teď tady byla špatná přihrávka ode mě na Vrchotu. A je tady taky konec. Druhé třetiny, po které vedeme 2-1 nad Litvinovem. Je to 14:7 na střeli. Litvinov se pomalu dotahuje. A my teda stále vedeme o gol, což je paráda. Ale nesmíme dělat chybu ve třetí třetině a udržet to až do konce to vedení. Po případě navýšit. A tady je Frivec, který už dneska skóroval jednou. A řítí se do šance 2-1. Je, ta přihrávka měla projít. Sukel. A teďka tady u puku je Vrchota, pálí, ale minul bránu. Frivec ještě, a tady byl faul, si myslím, na Frivece, protože tam dostal složeno, naloženo od litvinovského beka a přišel taky o helmu Frivec. Takže hnedka utíkal na střídačku. A tím pádem je tady ještě jedna šance, ale bohužel zase zblokovaná střela. A my teda musíme zase do svého pásma pro puk. Dobře, Matuš Varga vypichl puk, ještě teda puk se vyskákal až před Elišku, ale ta neměla problém a teď tady já. Pěkně jsem se vymotal a pojď. Není to gol. Jirka Šibor, já. Matuš Varga, Ciro Medvěd zkusí vypálit. Ne. Nevypálil ani. A tady už je bohužel offside, protože Jirka se otočil s pukem do útočního pásma a tím pádem se přerušuje hra, protože v útočném pásmu ještě byli naši hráči a tím pádem teda se píská offside. A v hazování teďka vyhráli hráči Litvinova, ale hnedka přišel puk Horáček. Tady je Jara Rusnák.
Jirka Šibor, ale taky nevydržel dlouho u puku. A tady je špatná přihrávka, ještě urážka. Jara Rusnak mohl skórovat, ještě otáčí bránu, ještě tam byla šance. Maty Pastrňák, ještě drží puk. Jirka Šibor, Tomáš Horáček pálí, Zajíček vyráží ho střelu. Až přihrávka na Majerčíka, bohužel, už neprošla. Tím pádem opět Litvinov a dobře zachycení přihrávky. A tady je šance, teďka Dejvová. Žirkals. A škoda, ta přihrávka mohla projít. A Litvinov se teďka žene do šance. Bacha, dobře Eliška a ještě zákrok Elišky. Fantasticky, teďka dva zákroky má Eliška. Maty Pastrňák. Přihrávka na Žirkalse, Žirkals na Matyho Pastrňáka, ten pálí. A tečovaná střela stejně skončila pouze na betonu Zajíčka. A do útoku se žené Kaše. Abdul. A dobře to dopadlo, ale ještě máme problémy s pukem. Další střela a Eliška má zákrok. A tady je další sejmutí Litvinovského beka. Žirkals se žene zatím sám do útoku. Přebrosil hráče a střílí, ale Zajíček má zákrok. Vaše Král, přihrávka. Zkusil vystřelit, ale Zajíček opět zasahuje. Cukel, Žirkals, Matuš Varga. Matuš Varga a pojď, je. A Litvinov teda už hraje bez brankaře a nebo se bude vylučovat. Jedno z toho a Eliška fantasticky teďka zakročila a další zákrok Elišky. Vaše Král, přihrávka na mě. A já už to musím potvrdit a potvrzuju dnešní vítězství nad Litvinovem. Dokázal jsem trefit prázdnou bránu a tím pádem na vyšší vedení na 3-1. A já si myslím, že dneska už si připíšeme další vítězství, tentokrát nad Litvinovem. A gratuluju k asistenci Vaškovi Královi a Elišce, která se taky podílela na mém gólu, takže gratuluju obou. A my teda vedeme 3-1 na Litvinovem. Litvinov opět to zkouší bez brankaře. Střela Eliška má zákrok. A ještě teďka jsem tady já s pukem. A dám na 4-1, dávám na 4-1. A je to můj druhý gol v zápase a opět do prázdné brány. A teďka už je to opravdu jasné, že dneska porážíme Litvinov. Protože 4-1 to už Litvinováci nedoženou. A tím pádem Verva si připíše porážku a další asistenci pro Elišku, takže Eliška má dneska dvě asistence. Takže paráda, tady je další zákrok Elišku, takže super. A je tady konec. Dokázali jsme to, porážíme Litvinov celkově 4-1. Já všem moc gratuluju, hlavně gratuluju Elišce, která měla fantastický zákrok, pustila pouze jeden gol. Za což jí moc gratuluju, že to takhle pochytala všechny ty šance Litvinova. A že má hlavně dvě asistence dneska, takže paráda. A gratuluju taky Majerčíkovi, který skóroval po dlouhý době. A gratuluju všem, kteří se dneska podíleli na výhře. A taky těm, co dneska neskórovali, nepodařilo se jim skórovat, tak taky gratuluju, protože hrál celý tým výborně. A já jsem úplně spokojený s dnešním výkonem. Takže pohoda. Akorát jsme teda nemuseli v té první třetině a ve druhém tolik faulovat, ale to nevadí. Důležité je, že jsme vyhráli a připisujeme si další 3 body do tabulky. Tabulka vypadá následovně, jsme stále druzí nejsme naštěstí. Máme 12 bodů, druhá je Olomouc, třetí Kladno, čtvrtá Kometa. A naším dalším soupeřem bude Hradec Králové, který má na kontě 4 prohry. A 0 výher, což je paráda, mně se to líbí, protože jelikož Hradec nesnáším, že jo, takže já jsem rád. My máme 4 výhry, 0 proher, takže my jsme na tom vohodně líp než Hradec. Tím pádem si myslím, že bychom ho mohli v příštím videu porazit. A to se dozvíte v příštím videu. Z dnešního videa už by to bylo všechno. Já se s váma loučím a budu se těšit u dalšího videa. Takže se mějte a zatím čau.